Jasten, že to odchází. Tak dost, už ať si pryč! Smeškáš na pochvilku chytnout ramínsky a v ruce ocílku. Tě to morda mi rozsekám jako vepře. Vy ve mě tupíte můzu a ta se vzep. Až můza uslyší tvé tremolo, tvůj vzdech, spatří tvou mastnou tvář a těžich jako měch, ty nicko bezduchá, pak s potěšením čekám, že tě svým koturnem nakopne skutí někam. Pamflery, hejte dál. Vážení přátelé, račte mít ohledy na klid mé čepele. Jakmile vzbudí se, asi se neovládne. Ty zmys. Námitky, jak doufám, nejsou žádné. Nebo má někdo chuť a osoboj si říká. Vy, pane, vy, ne, vy. Prvního protivníka nám odvést osobně s poctou až k márnici. Kdo touží po smrti, ať zvedne pravici. Ty pupku v úplňku, zmiz do tmy nedohledna, předveď nám zatmění, než řeknu tři. Ne! Šťásten, kdo odchází. To se snad nepatří takové mraky. Dvě? Myslím, že pán má... Tři! Náš pravdět majitel tak ctihodného břicha byl nucen odejít. Ať nepospíchá! Jenomže si ráno, kdo vrátí lidem vstupné. Vím, co to obráží, když našinec si dupne. Hespidův plášť má být kvůli mě děravý, to nikdy. Chytejte! Mě šec předopraví! Stačí pár zlaťáků, nádory se změní. Nečte jim kdykoliv překazit představení. Otázka. Čímže to smíme-li se tak ptát? Vás dráždí, Montflery. Odpověď, povím rád. Mám vážné důvody, dva. Z mého stanoviska. Za prvé je to hňup, jenž na jevišti vříská a s veršem zápolí jako chlap se štoudví. A čverš má křídla mít. A druhý důvod. Výbuch je tajemství. A způsoby kavalíra vám chybí. A vám vkus. Váš Montflery je šmírat.